Dobrý den, kamarádi, kamarádky, přátelé, rodiče, kamarádi Eros klubu. Je poslední den roku 2023. Připravujeme se na nový rok 2024, do kterého zítra vstoupíme a určitě by stálo za to se krátce zamyslet nad tím, jaký ten rok 2023 byl. V roce 2023 jsme slavili 50 let výročí založení klubu. 50 let je to obrovský mezník. 50 let prošlo klubem obrovské množství kluků a holek, hráčů, kamarádů. Dosáhli jsme velká vítězství, 3 tituly v mužích, více mistrů v ženách, mnoho reprezentantů a reprezentantek. Mnozí naši hráči byli ve Spojených státech, dále v jiných zemích, v cizině, v Holandsku, v Itálii, v Austrálii hráli. Mnozí další ze světa byli u nás a hráli u nás. Eros má své jméno a postavení v Evropě a ve světě. O Erosu se ví. A děkuji za těch 50 let všem, kteří hráli, hrají a budou hrát v klubu Eros dalších třeba 50 let. Druhou významnou věcí pro rok 2023 bylo mistrovství Evropy mužů, které jsme uspořádali skupinu s národním týmem v našem Eros parku. Byla to vynikající baseballová akce a celý klub, všichni pomocníci, hráči a hráčky, kteří pomáhali při organizaci, vytvořili báječnou rodinnou atmosféru tohoto mistrovství a myslím si, že Eros se svojí rodinnou atmosférou se zapsal do srdcí všech diváků, ať již z České republiky, ať již ze světa. A z těchto kontaktů věřím, že budeme žít i v budoucnu a budeme dále rozvíjet, jako například kontakty s japonskou Osakou. Za tuto akci všem moc děkuji. A těším se na další akce, které spolu prožijeme v roce 2024 a v dalších letech. A do toho roku 2024 vám přeji pevné zdraví, dobrou mužku, dobrou ruku, dobrý odpál a sílu po strikeoutu jít znova na pálku a znovu se porvat. A věřím, že spolu prožijeme krásné sportovní zážitky. Mějte se všichni krásně a zdravě v roce 2024.